minut. Opravdu 13 minut, 38 minut. Za žalobce Dr. Jiřiška Hořínková, substituci magistrině Ermanové, žalovaný Roman Fanta omluven, žalovaný Jan Korál osobně, žalovaný Martin Denčín osobně a za prvního a třetího žalovaného zmocněnec Alois Vlásenský osobně. Soud četl dotazy, které písemně zaslal 25.6.2016 Úřadu městské části Praha 1 odboru dopravy číslo 189 a odpověď z 25.7.2016 číslo 190. Dotazy zní tak. Za prvé, k jakému poškození nebo znečištění nebo jiné změny dlažby Václavského náměstí došlo 3.8.2012. Za druhé, jaké opatření odbor dopravy městské části Praha 1 v souvislosti s touto událostí přijal. Za třetí, jakým právním předpisem, smlouvou nebo vnitřním předpisem se při tomto řešení řídil. Za čtvrté, existuje písemná dokumentace o řešení této události? Za páté, kteří zaměstnanci městské části Praha 1 tuto událost řešili? A za šesté, uveďte případně další skutečnosti a okolnosti důležité v této souvislosti. Odpověď se psal bakalář Ludvík Čítal, jestli čtu správně to příjmení, psáno Czital, vedoucí odboru. Vaší žádosti vám sděluji, že odbor dopravy Úřadu městské části Praha 1 neeviduje žádné písemné oznámení o poškozené dlažbě v prostoru Václavského náměstí. Bylo zjištěno, že bylo provedeno oznámení přes spojovatelku, kdy byla podána informace od neznámé osoby, že na Václavském náměstí v prostoru pod sochou svatého Václava jsou pomalovány velkoplošné desky. Telefonát byl spojen k vedoucímu odboru, který následně telefonicky bez dalšího prověření požádal o odstranění nápisu pana Pavla Čecha, vedoucího střediska Centra technické správy komunikací se sídlem Praha 1 školská 13. Jiné opatření nebylo prováděno, neboť odbor dopravy nedisponuje technickými prostředky, kterými by bylo možné nápisy odstranit. Nic dalšího v uvedené věci nebylo zjištěno. Máte prostor vyjádřit se ke čtenému důkazu? Sdělení právě čtené mění situaci.
na otázku 3 nepřišla odpověď. Soud nemá oprávnění rozhodnout o porušení veřejného pořádku. Nemáme právní předpis, který by danou otázku řešil. Skutek se hodnotí jako porušení veřejného pořádku a jako takový jej lze řešit jenom v trestním nebo přestupkovém řízení. Či jde vzhledný řízení, musím zeptit silničního zákona? Případně podle silničního zákona. Právní zástupkyně žalobce bez vyjádření ke čtenému důkazu. Tak já děkuji a požádám o ukončení toho obrazového záznamu. Můžete dál nahrávat. Paní předsedkyně, já bych si, protože vlastně je to jeden z obviněných, tak on má právo si pořizovat obrazový záznam pro svůj úhradu. To znamená, já bych poprosil, abyste netrvala na protiprávní jednání, svý protiprávní jednání, aby ukončil tento záznam, protože obviněný má právo si pořizovat obrazový záznam. Pokud to nepořizuje, samozřejmě soud ze zákonné povinnosti. Na to soud požádal druhého žalovaného Jana Korála, aby ukončil pořizování obrazového záznamu z jednání. Zmocněnec žalovaný sdělil soudu, že obvinění má právo na pořizovat si obrazový záznam, žádal předsedkyni senátu, aby nepokračoval ve svém protiprávním jednání. Soud na to žalovanou stranu upozornil, že právo na pořizování obrazového záznamu žádného řízení před soudem. Toto řízení není soudní řízení trestní, jde o civilní řízení, které má zásadu kontradiktornosti. Nejde tedy o nedostatek pravomoci soudu rozhodovat o předmětné otázce. Touto otázkou je náhrada škody, kterou žalobce v řízení uplatnil. Žalobce také nese důkazní břemeno přeměnou tvrzení. Já to ještě po krátkou dobu strpím, že se tady s váma nechci dohadovat, ale samozřejmě právě ani nemáte. Chcete se k tomu vyjádřit, vypadá to rád, protože vás pan kolega ale nezastupuje. Tak pokud chcete hovořit vy o tom záznamu, tak máte slovo. No, vzhledem k tomu, že pan kolega má tady v tomto lepší přehled, tak já se budu rád řídit jeho doporučení. Ty osoby, které já zastupuji, tak si přeji také si pořizovat záznam se svým obhajobou. A já vás chci jenom upozornit, že soud má za povinnost pořizovat obrazový a zvukový záznam z každého jednání, nikoli pouze z trestního. Pokud ta místnost je samozřejmě vybavena, pokud ta místnost není vybavena, mají v tom případě účastníci řízení si právo pořizovat jak svůj obrazový, tak svůj zvukový záznam ze záznamu. Zmocněnec uvedl, že jim zastupovaní žalovaní mají zájem na pořizování obrazového a zvukového záznamu. Soud poučil zmocněnce žalovaných, že právní režim zvukového a obrazového záznamu je rozdílný. Dal mu za pravdu, co se týče zvukového záznamu, co se týče obrazového záznamu, je názor obecného zmocněnce nesprávný. Já se vrátím ke kvalifikovanému poučení, které jsou udělili žalobci. Nebude opakováno, ale mám za to, že je na místě se k němu vrátit. Bylo to při jednání 14.4.2016, kdy po provedení důkazu s výsledkem Pavla Čecha a nepřípuštění důkazu Stavovské národní památkové ústavu, soud žalobce poučil o nutnosti prokázat, že škoda vznikla v jaké výši a o následcích neunesení důkazního břemene. Já to stanovisko odboru dopravy městské části Praha 1 považuji za zásadní a vracím se k té verzi, že žalobce, která byla podpořena důkazem výsledkem Pavla Čecha, že žalobce má svůj rozpočet na běžnou údržbu. On
že ty nápisy provedené vápnem bylo nezbytné tím nákladem, který opravdu v rámci výše školy odstraňovat. Soud upozornil žalobce na kvalifikované poučení na číslo listu 74 při ústním jednání ve věci konané 14.4.2016 a na to, že má za neprokázaný vznik škody a její výše. Prosím, jestli se to které obsahuje publikovaný vápen. Z odborného vyjádření, které tady bylo předloženo důkazu a čtenou důkazu, nedostatný důkaz připustila z odboru kriminalistiky odvětví chemie a fyzikální chemie, kde se jasně podává, že publikovaný vápen není rozpustný ve vodě. To dokládá, tuto skutečnost, které vykládáme, to vyjádření tam opravdu nestalo na důkazu. Tudíž to svědek Pavel Čech. Tudíž by mohl to použít jenom takový odstraňování, a to velmi zásadně mechanickým způsobem. A k tomu jsme také tady slyšeli svědka Čecha. S ohledem tedy na tuto skutečnost činí náklady tolik, kolik činí dle tedy faktury a přeloženého soupisu prací. A stále tedy trvá na tom, že i pokud by soud plně stále za to právám, že tyto náklady byly vyloženy účelně, pak tady byl znesen ten důkazní návrh z Malackého posudku. Právní zástupkyně žalobce poukázala na důkazy již předložené, prokazující, že nápis nebylo možno smít podlohu, nebo obliči tam vápenatý není ve vodě rozpustný. A tuto chemickou sloučeninu měla látka již to nápis provedený obsahovat. Zdůrazňuje, že to uvedli sami žalovaní. Tak, dobře. Protože není žádné další odpočení a minimálně o základu nároku má soud za to, že bylo provedeno dostatečné dokazování. Dáme poučení pro ustanovení paragrafu 119a ústaže o zákazu noh, který platí i pro odvolací řízení. Účastníci vyzváni k tomu, aby v reakci na provedené důkazy, tedy v rámci koncentrace řízení, pronesli veškerá doplnění skutkový řízení a navrhli veškeré důkazy, které v tomto řízení navrhují provést. Nejdřív tedy stranu žalby. Tak já bych už paní předsedkyně další skutková tvrzení neuvádí. Myslím si, že jsme i tady v různých ústních písemných podáních pro hlavní dostatek k těm dotujícím nebo respektive dalším důkazům, které stále trvá na tom předmětném znaleckém posudku. Prosím, vstupte a podíku se posaďte, abyste naši jednání. Pardon, já jsem tady řekl, že se trvá na tom znaleckém posudku. K poučení právní zástupkyně žalobce uvedla, že nedoplňuje žádná skutková tvrzení a prokazovat pochybnosti o výši uplatněného nároku trvá na ustanovení znalce za účelem zjištění výše škody. Tak, prosím. Vážená paní předsedkyně, já bych si reagoval na reakci žalobce. Já bych chtěl upozornit, že žalobce má právo určovat za jednání žalovaných bylo protiprávní, že bylo v rozporu se zákonem. To znamená, že tam něco napsali a oni to uklidili.
právní. K tomu jsou určené určitý úřady a nelze vlastně takhle rozhodnout, že technická správa komunikací se rozhodla, že toto je protiprávní a proto to dává k soudu. Takže to je reakce na žalobce. Co se týká nesení důkazního tvrzení a koncentrace řízení, tak tady bych chtěl jenom říci, že abych byl poučen soudem, zda má prokázáno, že žalovaní jsou spolumajitelé tohoto veřejného prostranství. Za druhé, chci být poučen o tom, že je prokázáno, že zde není žádný dokument o protiprávnosti jednání žalovaní. To znamená, že v tomto řízení je dokument, který by prokazoval protiprávnost jednání žalovaní. To znamená, zda soud má prokázáno tyto dvě skutečnosti, protože na základě, pokud to bude soud prokázáno, tak vlastně máme za to, že není oprávněn soud v této věci jednat. Zmocněnec žalovaník. Žalobce nemá právo určovat, zda žalovaní jednali proti právě. Co se týče unesení břemene tvrzení a koncentrace řízení, zmocněnec žalovaníka žádá, aby byl přestučen, zda bylo prokázáno, že žalovaní jsou spoluvlastníci předmětného pozemku. A zda je zde dokument, který by prokazoval protiprávné jednání žalovaní. Na to soud uvedl, že soli v občanském řízení soudním poučuje žalobce, zda unesl břemeno tvrzení nebo důkazní břemeno, pouze za situace, kdy dle zákona je břemeno důkazní přeneseno na žalovanou stranu, poučuje potom žalovanou stranu, aby eventuálně unesla břemeno tvrzení a důkazování. Taková situace zde nenastala. Vyhlášeno usnesení, dokazování je skončeno. Dám prostor k závěrečným návrhům. Teď nemůžete hovořit. To případě nesouhlasím s koncentrací řízení, protože nejsou splněny podmínky pro koncentraci, protože jak strana žalovaná, tak strana žalovaná mají povinnost mít nějaká důkazní tvrzení. To znamená, pokud já můžu efektivně bránit své mandanty, tak to musí na základě toho, jak soud vidí tu danou problematiku v dané věci. A vy máte jako poučovací povinnost, vy jste povinna poučit obě dvě strany, nejenom poučit žalobce, ale jste povinna, pokud vlastně jsem vás to požádal, i stranu žalovanou. To znamená, že koncentrace řízení v tomto případě nemůže nastat, protože já neznám právní názor soudu na ty skutečnosti, zda jsme prokázali, že skutečně žalovaní jsou majitelé tohoto, jsou spolumajitelé tohoto pozemku, a že ve spise není žádný dokument o jejich protiprávním jednání. Obecný zmocněnec namítl, že nesouhlasí s koncentrací řízení za situace, kdy nebyl řádně poučen. Na to soud odůvodnil usnesení o skončení dokazování. Tak ke stručnému odůvodnění uvedu tolik, že předmětný pozemek, který byl pomalován tím nápisem, je veřejný prostranství, platí premisa, že soud zná právo a způsob, jakým za veřejné prostranství užívat a kým. Ta formulace, že žalovaní jsou spoluvlastníky, je spíše taková ideální a není po právní stránce správná. Veřejné prostranství mohou užívat
lidé, nechci říct občané, ale všichni, kdo se bez porušení zákona o tom prostranství vydržují, takže o tom tady není žádný pochyb. A co se týče protiprávního jednání, které by bylo základem toho, že způsobili žalovaní škodu, v tom odkazuji na trestní řízení, respektive přestupkové řízení, ke kterým soud přiblíží, protože to byly provedené důkazy, není tam rozhodnutí o meritu, takže není vázáno tím rozhodnutím, ale předesílám, že těch řízení o protiprávním jednání žalovaných rozhodnuto nebylo. Nebude o něm rozhodovat ani tento soud. Tak, dám prostor pro závěrečné návrhy, paní doktorko. Vážená paní předsedkyně, já jsem volala tu stručnost odkázat na písma vyhotovení, jednak tady na žalobu a potom na všechna další písemná vyjádření, jež byla zasláno do spisu a učiněna v průběhu tohoto řízení. Domnívám se, že je tady nesporným, že žalovaní vyhotovili nápisy na Václavském náměstí, jež je veřejnou komunikací. Tu komunikaci má ve správě žalobce, tedy technická správa komunikací, a je podle zákona povinné provádět její údržbu. Toto tedy provedlo v momentě, kdy se tam objevily ty nápisy, tak v rámci tedy této své povinnosti nápis se odstranil, jak bylo prokázal mluvit svědka Čecha, odstranění nápisu nebylo jednoduché, bylo naopak velmi komplikované, když na noci práci několik osob po několik dnů, což odůvodňuje tedy nápady, jež s odstraněním vznikly. Tyto náklady tedy žalobce vynaložil, což dokládá výpis účtu neboť fakturu, jež mu byla společnost Pražská služba a nás vystavená v úhradě. Zaznamená na to se vydělám, že vznikla žalobce škoda ve výši, že uvedené tedy v žalobě a na druhé soudu, aby tuto částku tedy žalobci přiznal a to nebo jsou žalobě vychověno. A na náhled nákladu řízení dovolila by se požádat určitý den na výčí sraní. Právní zástupkyně žalobce na závěr odkázala na veškerá písemná stanoviska žalobce v tomto řízení. Zdůraznila, že je nesporné, že žalobci na Václavském náměstí vyhotovili nápisy. Václavské náměstí je komunikace svěřená do správy žalobci. V rámci svých povinností žalobce odstranil uvedené nápisy podle svědka. Slyšeli, jak o tomto řízení bylo komplikované, vyžadovalo to práci několika osob po několik dnů. Žalobce vynaložil částku, která je uplatněna jako nárok v této žalobě na odstranění uvedených nápisů. Navrhuji, aby soud žalobě vyhověl a přiznal žalobci náhradu nákladů řízení. Strana žalovaná má právě na závěrečný návrh. Vážená paní předsedkyně, musím konstatovat, že žalovaný měl upřeno právo na spravedlivý proces, protože jí nebylo dáno poučení od vás o tom, jakým právním vidění máte v současnosti toto řízení. Vy jste toto učinila až po ukončení dokazování, a tudíž žalovaní nemohli vlastně rozšířit své dokazování o další skutečnosti tak, aby to prokázali, že jsou skutečně spolumajitelé tohoto prostranství nebo tohoto pozemku, a za další, že mohli dokázat, že ve spise není žádná listina ani nikde jinde o jejich protiprávním jednání. Protože pokud v České republice platí ještě listina základních práv a svobod, tak v článku číslo 1 se píše: lidé jsou svobodní a rovně důstojní i v právě. Základní práva a svobody jsou nezadatelná, nezcizitelná, nepromlčitelná a nezrušitelná. V článku 2 odstavec 2
státní moc lze uplatňovat jen v případech a mezích stanovených zákonem, a to způsobem, který stanoví zákon. My konstatujeme, že psaní zákonem není zakázáno. To znamená, že jestliže něco není zakázáno, je občanům povoleno. Článek číslo 4. Povinnosti. To znamená povinnosti občanů mohou být ukládány toliko na základě zákona a jeho mezi a jen při zachování základních práv a svobod. Mezi základních práv a svobod mohou být za podmínek stanovených listinou upravených pouze zákonem. To znamená, opět odkazují na to, že žádný zákon nezakazuje psaní zákonem a žalobce má právo podat žalobu jenom v případě, co mu dovoluje zákon. To znamená, tato státní instituce může zažalovat žalované pouze, pokud mu to dovoluje zákon. A zákon žalobci nedovoluje zažalovat žalované, protože žádný takový zákon neexistuje. Žalovaní chtěli prokázat, že jsou spoluvlastníci.
že se dopustili protiprávního jednání. Zmocněnec odkázal na listinu základních práv a svobod, citoval článek 11, článek 2, odstavec 2, a článek 2 odstavec 4 uvedl, že psaní vápnem v této republice není zatím zakázáno a je tedy povoleno. Žalobce jako státní instituce nemá právo podat žalobu, respektive má právo podat žalobu jen tehdy, když jí to dovoluje zákon. Žádný takový zákon však neexistuje. Veřejnost, která je přítomna v jednací síni, nejsem spokojen s formulací, že soud zná právo, formulace má mezery, soud totiž pokračoval v řízení a nerespektoval námitku žalované strany, že nemá právo rozhodovat. Tečka. Není přípustné, aby soud stanovil žalovaným trest, a to ani v podobě uložení povinnosti uhradit náhradu škody. Prostor Václavského náměstí pod svatým Václavem není komunikace, je to veřejné prostranství. Předmětem řízení by měl být text nápisu, který byl politického rázu a žalovaní na něj měli právo. Žalovaní měli žalovat žalobce za to, že jim to neumožnil. Já v podstatě jenom pouze svými slovy zopakuju to, co říkal kolega, nebo to, co už jsme tady víceméně všichni říkali několikrát, což znamená, jak bylo řečeno, pokud jsme v trestním soudě nebyli odsouzeni k nějakému trestnému činu a nebylo prokázáno, že jsme způsobili škodu, tak je jakákoliv žaloba o náhradu škody nesmyslná. No a samozřejmě ona politická dimenze toho našeho jednání, tak myslím si, že z toho, co jsme tam psali a i z mnoha dalších našich aktivit, který bych mohl prokazovat, tak my jsme to udělali kvůli tomu, že jsme přesvědčení, že nežijeme v demokratickém státě, žijeme ve státě, kde funguje něco, co se dá nazvat jako ekonomický terorismus a ve kterém funguje cenzura veřejnoprávních médií. A my jsme se s tímto svým jednáním a mnohým dalším pokoušeli a stále pokoušíme usilujeme o nápravu tohoto stavu. A takže z logiky věci je absurdní, že máme být za to potrestáni, protože každý rozumný člověk by nás naopak v našem jednání měl podpořit. A veškeré orgány činné, ať už potenciálně nebo fakticky v trestním řízení, tak by naopak měli se zajímat o to, co chceme tím svým tvrzením a svým tvrzením dokázat a měl by na základě toho jednat. Co znamená usilovat o nápravu politického systému například a tak dále. Takže taky si myslím, že tenhle ten soubit zkrátka vůbec neměl probíhat, což už bylo řečeno mnohokrát, protože k tomu zkrátka nejsou ty právní důvody. To je asi vše. Díky. Závěrečný návrh druhého žalovaného. Odkazuji na slova obecného zmocněnce druhého žalovaného a řeknu svými slovy vlastně to též. Pokud jsme nebyli odsouzeni za trestný čin, je žaloba o náhradu škody nesmyslná. Z našich aktivit plyne, že jsme to udělali proto, že nežijeme v demokracii, jde o ten ekonomický teror, a ještě o cenzuře ve veřejnoprávních médiích. Je zde cenzura veřejnoprávních médií, proto se musíme takto projevovat. Jde nám o nápravu stavu, je proto absolutní, že máme být potrestáni, všichni.
nás měli podpořit a orgány státu by se měly zajímat o to, o co usilujeme. Usilujeme o nápravu politického systému. Tento soud neměl vůbec probíhat. Ve 14:15 se jednání přerušuje za účelem přípravy rozhodnutí. Soud požádal účastníky a veřejnost, aby odpustili jednací síň. To vy jste uvedla článek 11. Tím jste začal. Jste článek 1. Článek 1. Když jste se řekl 11, tak jsem uvolval, ale to článek 1. Ne, jedničku říkal jsem. Dobře, a ještě něco? Takže je to článek 1, článek 2, odstavec 2. Ten jsem uvolval. Pak je to článek 4, odstavec 1 a 2. Zmocněnec žalovaný žádá o opravu protokolace, citoval z VZS článek 1, úkol 11, poté článek 2, odstavec 2 a článek 4, odstavec 1 a 2. A teď jsem trošku možná přeslechl, že zda jste zaprotokolovala, že žalovaný může podat žalobu na základě zákona, to znamená, pokud mi to zákon dovolí. To tam bylo, to tam je. Oprava protokolace se připouští. Takže teď prosím, uhradil náklady této práce
z rozpočtu, který je mu přidělován městskou částí Praha 1, a to i na mimořádné úkony vedle pravidelné údržby komunikací, které jsou mu svěřeny do správy. Nebylo prokázáno, jakou látkou byl nápis vyhotoven a že nebyla rozpustná ve vodě. Tvrzení žalovaný, že se v nátěrové hodě nacházel uvěčitán vápenatý, v tomto směru není rozhodné. Žalobce, respektive městská část Praha 1, mohla dát žalovaným šanci, aby nápisy v přiměřené době odstranili, neučinila tak. Konec konců soud má za to, že nápisy na úrodné barvě, které dříve či později podlehnou buď pravidelné údržbě komunikace nebo povětrnostní zkáze, nejsou pro tuto dlažbu, a to ani v prostoru památkově chráněné oblasti hlavně města Prahy, některé škodlivé. V tomto směru je v podstatě pozitivní i obsah toho psaného textu, který byl projevem svobody projevu a ne svým obsahem nebyl ničím protiprávní. Soud takto dospěl k závěru, že není dán základ nároku, a proto se již dále nezabýval výší eventuální škody, nepokračoval tedy dokazování o tom, kolik skutečně stálo odstranění tohoto nápisu. Bližší důvodnění odkazuje na písemné vyhotovení rozsudku. Rozsudek bude účastníkům zaslán v zákoně 31. lhůtě, proto nebylo možno podat odvolání k Městskému soudu v Praze prostřednictvím soudu zdejšího. Lhůta odvolání 15 dní a začne běžet 7 dní následující po doručení rozsudku podle schválení žalobci, respektive právnímu zástupci žalobce, obecnému zmocněnci žalovaných a druhému žalovanému. Občanský soudní řád ukládá, aby se dotázala na eventuální odvolání proti rozsudku, vzhledem k tomu, že výrok o náklady řízení rozsudku bude, takže pokládám, že si zástupci účastní na nějaké minutu. Právní zástupkyně žalobců přisvědčuje, že se mu nechá hodně odvolání. Zmocněný odvolání rovněž. Ve 14 hodin 37 minut jednání skončilo.